ještě. Ale počkej, ty myslíš ten bug tady, sleduj, sleduj. Jo, jo. Jo, jo. Vuk! Jsme tady chtěli pro... Dělej. To vy, to vy. Aha! Aha! Co to? Jak mizí, vole? Ten předek, jako... Krásy. Aha! Asi bychom neměli tlačit na něho, on měl by pět, ne? Chce vyjet na tu loď, vole. To vej. Aha, au! Au, au? Co to bylo? Fajce, pytele ty! Aha! Aha! Co to je? Co prdala? Co prdala? Podívej se na tě, podívej se na tě, chce mi to vědět, co nechci. Já se teď nemůžu dostat. Nebo mě vytlač takhle. Kurva, dobré. To tu nějaká motorka. To moje, vole. Já taky ty. Naj, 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 naj. Remex, Remex. Já jsem tady, pijďte pryč. Kurva. Jak na té střeše, do prdele. Ne. Sefa, zavolej teď Decada. Jako nechci nic říkat, ale tady by odletělo to tvoje kolo z toho na klaťáku. Zavolej Decada. Volám. Ivan ti kuču na tu zmačkou kapatu. Já to nevidím takhle, a? To, to není takhle vidět přesně. Zkus do mě kopnout, Maxi. Dobrý, ujedu, zepřed. Ujedu, ujedu. Zkus do mě kopnout zepředu. Kopnu. No, kopnu. No, ještě. Ještě. Bacha, už jede vyprošťovák. Vyprošťovák. Děláš si prdel? Ty máš... Ne. Jo, má to. Ty děláš prdel? No. Taký aha. Velký, vole! A? Pojď do mě, pojď do mě, pojď z boku. Já jenom vylezu na střechu. Proč to máš naložený, to jsi měl vyložit, ne ty? Pojď, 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 pojď. Do mě z boku? Pojď. Nesmíš aha. Do sloup, musíš mezi ten sloup a to. Ty to mluví! Ej, ten sloup je nakletý, vole! Aha! To bylo jako co? Tak je zmačkne, vole. Aha! Že jsi mohl přijít. To zadní kolo, to normálně jako... Počkejte, ještě zkusím potlačit, jo? A já prostě jako najíždím, do prdele. Co to je? Co to je? Mě to úplně hýbalo tyhle postavou. Aha. Do prdele! Kurva, ta hra dřív krašne, vole! Spadlo. Ne? Ne. Aha! Kde je to kolo, vole? Bum! Tebe mě vždycky přijde, že tě odhodí to kolo, vole, jak on točí těma kolo. Jo, to mě právě odhoduje. Kde jsem? Kde jsem, kurva? Já jsem na tom kole! Aha. Jak mi padl. Počkej, počkej, zapomočkej na mě! Aha! Pojď na mě, pojď tam, chytí mě! Co to? Prdele! Jsi předkem. Ještě jednou vyjeď na ten, no, na ten vadach. Je lampa, trochu jinak. Na sloup. Ne! Mě ne! Ty díráme, vole, ten hluk. Nic se neděje. To bych chtěl ještě něčím tankem, vole, potlačit, ty vole. Opala, by ne, to by nepomohlo moc. Ty vole, dá si, jak to lítá, vole, všude. Takže to tam jmenuje tohle auto? Dump. Aha, čím já jsem na tom slupu.